Tak ahoj, já tě zdravím u nového Fanlogu, u 50. dílu. A já jsem dneska vyrazil na Jižní Moravu, do podniku Rostlinice AS, kde sklízení služby.cz, ale já jsem Michal Horák, ahoj Michale. Ahoj, ahoj, zdravím všechny. Michale, mohl bys nám prostě bezkrátce představit tu soubravu? Jasně, Milane, díky za návštěvu, těší mě, že jsi přijel, vážím si toho. Souprava je složená z traktoru Case IH Optum 270 CVX a multifunkční oku do ochrany opřekávacího vozu Perhard Interbene 27. A souprava slouží jako předváděcí pro ten letošní rok, pro tuhle letošní sezónu, ukazuje zemědělcům, co umí konkrétně v těchto mokrých žních a jaké jsou schopnosti využití a hledáme hranici, kam to zase posouvat. Když se vrátíme úplně na začátek, když jsi začal, co tě vlastně vedlo k tomu udělat si vlastně sklizní služby? Jo, já jsem s Perhardama začal v roce 2015, kdy jsem se stal oficiálním zástupcem pro Českou republiku. A protože jsem dělal od malička, celá rodina je vlastně ze zemědělství, mám to prostě v sobě, v krvi, tak všechno, co se týká kombajnové sklizně, mě baví, miluji tady tuhle práci a ty Perhardy přináší něco zajímavého, nového a součástí toho bylo vrátit se, nebýt jenom prostě ve věci toho obchodu, jakože prodat stroj, zajistit servis a takový, ale řešit prakticky tu sklizeň, aby to byla prostě kompletní technologie, nejenom překladňáky, ale i sklizeň, protože jsou jisté rezervy v té sklizni, jak se dělá, na co jsme zvyklí a mě baví prostě hledat nové cesty, nové řešení, nové způsoby a pořád to někam posouvat. Takže proto jsem šel na vlastní pěst, na vlastní služby, vlastní koncept, vlastní know-how, budování vlastní formy služeb. Vlastně Perhard, jsi zástupce Perhardu, jak jsi zmínil. Jaký přínos by měl mít Perhard pro ať už české zemědělství nebo celkově pro zemědělství? Perhard je charakteristický slovy půdu ochrany a multifunkční. A to prakticky znamená, že má velký podíl na ochraně půdy a zamezování zbytečného utužení. Nemyslím teďka z pohledu toho, že na poli jezdí stroj, který je vybavený širokýma pneumatikama, který neutužuje tolik půdu jako třeba nějaký trambus nebo nákladní auto, který je nevhodně obutý, ale z toho pohledu, že díky Perhardu není nutný, aby ten odvoz vyjížděl do toho pole, což třeba v těch letošních mokrých žních je věc, kterou ten Perhard prostě fantasticky řeší, že ten odvoz může zůstat na kraji pole, na kraji silnice, pardon, a Perhard ho díky tomu dlouhému komínu přeloží přes tu příkopu. A není teda nutný, aby ten kamion třeba vyjel na tu souvrať a tam se stane to, že ho prostě, že ho Perhard nasype nebo překládací vůz nasype. A kamion tam zůstane trčet zapadnutý a vzniknou akorát další problémy, komplikace a řešení starostí, který zastaví sklizeň, zastaví celou linku a celý se to komplikuje. Že vlastně zamezení výnosu vynáší pár na silnici, že ano? Tak, což je, že jo, velký riziko nebezpečí. Jakož dneska jsou s tím hrozně velký problémy, co se týče tohoto. Tak, přesně tak. Tak. Takže to je ta charakteristika půdochrany a multifunkční je z toho pohledu, že ta mašina nedělá jenom obyčejný klasický překládání, to znamená, že kombajn vysype do překladňáku, překladňák to přeloží do vedle stojícího prostředku, ale můžu s Perhardem vysypávat takhle, že jo, jak jsem popsal teďka, přes příkop, můžu s ním vysypávat v halách s nízkým stropem, díky tomu, že ta vysypná koncovka je až za samotnou mašinou, tak já když vlastně couvnu třeba na koš, zapnu šneky, tak vysypávám klasicky dozadu jak jednostranný návěs. Když ten komín otevřu, tak vysypávám jako dvoustranný návěs a můžu to dělat v podstatě, můžu s tím komínem hýbat i během toho přikládání, takže můžu třeba vysypávat dozadu za sebe, pak si ten komín pootevřít, vysypat vedle sebe, abych si nezasypával materiál pod kola,
a celý si to takhle pěkně přirozeně rozsypu. Můžu s perádem plnit rozmetadla hnojiv, secí stroje. Loni jsme zkoušeli se zemědělcema na Olomoucku i jemně mletej vápenec, což je pro mě to byla novinka, bylo to něco, byla to obrovská výzva jak pro mě, tak pro mašinu a jsem rád, že jsme to zvládli. Byl jsem teda už připravený s lopatou nachystaný, že to s náma budu dolovat, ale perát příjemně překvapil, takže to se povedlo. Není to věc, kterou bych doporučoval, je to věc, kterou prostě ta mašina umí dělat a ten kdo by našel i využití tady pro tenhle sektor použití, tak ať to dělá. Jasně, pokud někdo chce, tak on může využít, že to mašina. Jasně, jasně, umí, jo. Ale není to primárně třeba mířený na tu funkci, jo. Je to prostě multifunkční, že jo, pojem multifunkční tak rozšiřuje potenciál toho využití, takže můžeš... To není čistě jenom na zrno prostě. Tak, nejenom na klasický sypký materiál, ale i na tady, že jo, jemně mletej vápenec je práškový materiál, takže i tady tohle zvládne. A další možnosti využití, sypání fakt v těch specifických prostorách. Že je dobrý, že když třeba nemáš dostatek návěsu, tak ten prostě výhoda mít přesně, třeba přesně, ten překonáš penár, protože můžeš použít. Takže prostě jako normální návěs, de facto dá se říct v uvozovkách samozřejmě. Jo a spousta zemědělců takhle používá, že místo toho, aby kupovali další návěs, tak jim na dvoře stojí perár, který prostě v tom mimo sezónním období zapříne si ten traktor a vyráží převážet komodity do výkupu, jo, cokoliv je prostě potřeba, tak není potřeba ten klasický návěs, ale mám tady peráda, takže jedu. Což se stává i během těch dní, že prostě s perádem odvezu tu poslední fůru z pole od kombajnu, nebo když nestíhá odvoz, je potřeba se zbalit a odvez to do hale, tak to prostě odvezu a není problém s nějakým tím, že nemůžu na silnici jezdit naložený, nebo že v té hale musím nějak rozkládat komín, to znamená, že to nejde v nějakých nízkých prostorách a tak. No. To znamená, vlastně, když třeba začne pršet, že ho zbalíš, jenom hodíš plechtu a jedeš vlastně do toho skladiště. Přesně tak. Chtěl jsem se zeptat, co se týče náprav, jaký nabízí Perard nápravy? Perard razí... Dobře jsem zamotoval. Perát razí cestu co nejjednoduššího a co nejmechaničtějšího řešení. A takže proto je tady tyhle perády v 99% objednávám na listových perech, na mechanickém odpružení. Standardem je tady tahle hydraulicky odpružená oj. A je tam možnost ještě hydraulicky odpružených náprav, které z mýho pohledu a z mých zkušeností nemají takový přínos, konkrétně tady na tom perádu, protože perád sám o sobě je stabilní, je široký a má nízko uložené těžiště. Je to prostě, ten základ je pořádný kus železa, na kterým se nešetřilo. To všechno dává tomu perádu charakter stabilní, bezpečné jízdy a není potřeba to dohánět hydraulicky odpruženýma nápravama, který z mého pohledu jsou na perádu takřka vyhozený peníze, protože ta mašina je samotná, sama o sobě je hodně stabilní a má nízkou uložení těžiště. Ještě se zeptá na jednu věc, to lidově. Modelové řady, jaký jsou Perard? Perard dělá modelové řady dvounápravy s objemem 27 kubíků, třínápravy s objemem 38 kubíků a největší vlajková loď Perardu je model Interbene 46, který má 46 kubíků. A to je koncept Interbene, to jsou ty mašiny, které umí přikládat přes ten příkop s tím dvojím komínem. A potom jsou ještě mašiny s označením X-Flow, což jsou jednoduché překládací vozy pro malý soukromý zemědělce a nebo do těžkých svahovitých podmínek, které jsou jako hodně široký a dělané právě na tyhle specifické podmínky a ty mají objemy 15, 19, 28 a 34 kubíků. A ještě třetí modelová řada, který se jmenují X-Track a to jsou překládací vozy, které jsou sériově vyráběny na pásovém podvozku. Operacima s pásovýma podvozkama na překládacích vozech má bohaté zkušenosti a řada překládacích vozů na těch pásech jezdí. Hlavně teda Anglie, Francie, tak tam hodně to frčí. Dají se použít,
Já teď nemůžu na RTK se nepoužít na CTF-ko, myslíš? Jo, samozřejmě. Tam jde nastavit, jak si zákazník zemědělec prostě řekne, jaký chce rozchod kol, jaký chce nápravy, tak to se všechno uspůsobí, ať už by to bylo na kolech. I takovou modelovou řadu jsme nedávno dávali dohromady, nebo na pásech, takže jestli chci prostě mít mezi kolama 3 metry, tak budu mít 3 metry, jestli chci širší, tak bude širší. Takže jo, i do toho CTFka to jde. A třeba v Anglii taková mašina jedna jezdí s pásovým Challengerem a s pásovou 46. Milane, jak tobě se líbí v Rostěnicích? Mně se líbí, já jsem jezdím rád, hlavně co jsem za ty roky, co jsem třeba jezdím, tak ty lidi tady jsou hodně příjemní, si myslím. Jo, z pocitu, co jsem se s ním třeba bavil, nebo i co se týče focení, vstřícní ty lidi, nemají s ničím problém, normálně komunikují v pohodě, že? Já souhlasím, můžu potvrdit. Super lidi tady. Ta krajina hlavně dělá hrozně moc, kolikrát člověk kouká, v jakých svahách tyhle obsluhy dokážou jezdit. A hlavně i ty mašiny, že jo? Jsou to nádherné krajiny, velký kopce a ty mašiny dostaví hrozně zabrat. Jo, souhlas. Je to podnik, který jede víceméně, vyznačí se Case. Víceméně. Sice mají tady pár John Deereů, se týče Erixa, nějaké osmičky. Mají tam taky samozřejmě nějaké menší řady, ale myslím, že 80% podnik vyložený na Caseu, který jsou s tím spokojený, mají s tím dlouholetou zkušenost. I co se týče vlastně sklizí mlátiček. Jakož oni pořídili, že ty dvě Case 9250 pásový. A zatím jsou s tím vlastně spokojený, zatím jsou neslyšet nic jako na to špatného. Jo. Nevím, jestli ty slyšel jsi nějaký na to nějaký jiný názory, ale co jsem třeba slyšel nebo se dočet, tak zatím dobrý. Jo, souhlasím, to rozumím. Ale teda ten ječmen tady pěkný lehle teda. No, ten letos je to zkouška ohněm pro domácí, pro službaře. A hodně je toho polehlýho. Netroufnu si říct kolik procent, ale drtivá většina. A takže ten, kdo má klasickou lištu, tak se v tom víc trápí. A ten, kdo má McDona, tak se taky. Samozřejmě je to náročný pro něho, ale je tam lepší kvalita toho sběru, toho, že to prostě z té země dostanu do toho kombajnu a že za mnou vypadá ta práce rozumně. Takže... Hlavně rozhoduje hlavně obsluha, jo? To jezdí s tím, jak se s tím pěkně vyhrál, krásně to vyseče, že? Určitě ten McDon má význam a nejde si po každém svém místu. Jo, souhlasím. Díky tomu, že tady jsou takové specifické podmínky a moje služby jsou teďka koncipované tímhle individuálním směrem, tak jsem mohl na to reagovat a dotáhnout si semka druhý kombajn s McDonem a netrápit tady kombajn, který má klasickou lištu a vůbec mu to nešlo. Takže pro spokojenost všech stran, tak mě tady jezdí teďka dva McDony. A určitě bych na to pokud bych se z čistě mýho hlediska, sice tam je trošku ta cenovka ty lišty třeba jiná, ale pokud vidíš, že máš lehavý porost, nebo, tak prostě se asi do toho vyplatí dát ty peníze, protože pak ty peníze za několikrát třeba můžeš ztratit tím, že v těch ležákách, jo, souhlasím. Nehledě na to, že prostě můžeš poškodit si tu normální lištňáku, tím, že to budeš hrvá hrozně do země. Jo, přesně tak. To samozřejmě, můžeš si poškodit McDonaldskou, ale prostě to je koncipovaná tak, že to vyzbírá nakladu, přesně tak. Já říkám to třeba odborně, jo, ale je to z mýho čistě laického pohledu. Jo, hlavně ta lišta, že jo, tak jde, bere stojáky, samozřejmě dobře, také klasická lišta. Umí si tady vyradit tady v těchto polehlých porostech. Uplatnění nande taky hodně při sklizní soji, takže což tady třeba v Rostěnicích taky dělají a jde s tím dělat perfektně nízký strniště, takže ten kdo si hodně dbá na strniště, na kvalitu vysečení, tak pro toho je ten McDon hodně dobrý řešení. Co rozhodovalo, že jsi vybral nakonec Optuma? záludná otázka. Rozhodovalo přístup prodejce,
ten tým lidí, který se kolem té značky pohybují. A design mě zaujal. A to, že ten traktor tady do té doby byl relativně novinka pořád, takže to bylo pro mě zajímavý mít něco takového. A musím říct, že jsem s tím traktorem spokojený. Dělá práci, jakou má. Samozřejmě je to stroj, takže občas je něco toho, ale to bylo vyloženě jenom na začátku. Nějaký porodní mouchy, jinak ta mašina fakt valí dobře. Splnila moje očekávání, takže já jsem spokojený. Jinak zdravíme Ondru Adamčíka. Ondro, ahoj, ahoj. Který byl v té době, když to kupoval, viď? Tak mu děkujem, vždycky se nabališ mu, jak se staví samozřejmě. Jo. Zdravíme Romana Nedomu. Čau, Romane. Doufám, že se na to koukáš. To je case. Z mýho pohledu jsou prostě kejsci dobrý mládičky, nebo když se ty bojím třeba baví, když se třeba zmíním o mládičkách kejs, tak tam jsou hlavní výhoda, co jsem slyšel od obsluhu, tak ta jednoduchost z té mašiny. Jo, přesně tak. Že to je výhoda, prostě, že fakt je to jednoduchý i na údržbu a že se s ním prostě dá dělat pěkný věci. Přesně tak. Ten kombajn je jednoduchý konstrukčně, což třeba pro mě z pohledu služeb je důležitý. Mít stroj, který má minimum jakýchkoliv rizik potenciálních problémů, poruch. A na to, jak je jednoduchý, je strašně praktický. Není zbytečně dlouhý, není zbytečně prostě nemá nic, co by nepotřeboval. Takže řekl jsem teďka větu, která dává smysl. No, ale prostě má jenom to, co potřebuje. Tak. Má nezbytně nutné to, co potřebuje. Je úžasně přínosný, praktický z pohledu údržby, obsluhy, nastavení seřízení a dalších věcí. Takže za mě case patří mezi top kombajny. Společně s New Holandem CR-kem. S tím mám taky skvělé zkušenosti. Pepo, já vozím náhradní v autě, mám se vybavené, takže dodám ti. Dobře. Jestli budeš štít i v dárkovém balení, zabalený s mašličkou a mým podpisem. Nebo jak by řekl Kristián ze Slovenska, ber kolko ti chutí. Dneska si mám zlouvím takových hektarů, to jsme tady ještě neměli. Jo, na to, jaký jsou dneska podmínky, tak to jde dobře, mám z toho radost. Já jsem ale příjemně překvapený v těch ležálkách. Jako. Mm. Já jsem z toho, fakt, na to, že už to je místo má prorostlý, tak jako fakt se to vystačí hezky. Jasně, nikdy to nebude na 100%, úplně, ne jak těch místech, ano, ale prostě, když je ten terén fakt nerovný, tak to prostě neudělá. Jo, souhlasím. Tady zdravíme Johnnyho. Johnny Service, nazdár. Doufám, že jste s ním pereš dobře, s John Deerem. Čím on jezdí, má tečko, viď? Tečko. Tak pořádně tam jezdí, jo? Pořádně. Neudělej sobě a zelenožluté ostudu. Přesně. A Johnny byl spokojený s červenou. Jo. Šlo mu to, šikovnej. Má v sobě potenciál. On se je hrozně rád, on je takový, že se učí, víš, že se fakt učí, že hlavně chce, víš. Jo. Že pokud byste chtěli vidět ještě vlastně, když dělá Johnny u Michala, tak u něj naleznete všechny díly sluneční žní, co tam má. Takže určitě navštívte kanál Czech Farming. Tak, s kombajnem na službách si myslím, že se to jmenuje. Jo, je taky, ano. Určitě navštívte i to, určitě pokud. Máme tady takovýto merch. Je, skrzňové služby, merch. Není to, co bys mi k tomu řekl, merchi? Ve zkratce, něco malinkýho. Ve zkratce, merch skrzňové služby je k projektu, že jo, skrzňové služby. O to je to merch a merchem vyjádříš svou lásku, vášeň pro kombajnovou sklizeň. Jedno, jakou preferuješ značku kombajnu, ale důležité je, že ti to baví, že ta práce baví, kombajny máš rád, že máš rád, ale to trávíš
kolem žní, takže je to spíš pro budování tady rodiny, těch nás bláznů, co máme rádi sklizeň a kombajny a všechno kolem. Takže pokud chcete, tak můžete určitě na, jak to máš, sklizeň, nebo takhle. Pokud chceš třeba nějakou třeba čepici nebo tričko, kretesy, co nabízí Michal ze svého merče, tak klidně mu napiš na Instagram, na Facebook, kamkoliv. Jo, jo. A určitě ti odepíše, domluvíte se, není problém, Michal je vstřícný, on je rád, komunikuje s lidma, takže určitě se nebojí napsat, pokud chceš nějakou takovou drobnost, podpoříš tím jak Michala v tom, co dělá, což dělá si myslím dobře. Děkuju. Celý ten projekt si myslím, že je dobrý, založený na dobrý věci. Takže by takhle bych to asi řekl, shrnul bych to takto. Děkuju, Milane. Není zač. Protože samozřejmě neděláš to jenom pro sebe, děláš to samozřejmě pro všechny. Takže kdyby jsi dělal pro sebe, tak by to vypadalo si myslím jinak. Jo, aby bys dělal jen za výsledkem prostě peněz. Myslím, že už k tomu není víc co říct. Já vám děkuji, že jste se koukali na tenhle speciální díl s Michalem. Samozřejmě zde nejde spízecí platičky Case Axial Flow. Dva kamiony, kterých tady neskočet plno. A já se s toho budu těšit u dalšího fanlogu. Takže jestli jste fanlog líbil, dílej, komentuj. Pokud tě něco zajímá, nebo pokud tě zajímá něco, co se týče sklizních služeb, Bernardu, píš Michalovi na Instagram, Michal Horák, jak máš? michal.zdravepole.horák. Jasně. A pokud chceš mě podpořit, tak jak už jsem řekl, když ten like, ujebni tam koment, like, všechno tam, nejebej! A pokud mě chceš finančně podpořit, jak už to se je PayPal. A já se budu s tebou těšit u dalšího dílu, když se měj a zdár. Ahoj.